Zdravím dámy a pánové, děti všeho věku, máme tu další epizodu showcase ze hry WWE 2K19. Minule jsme měli tady příběhový zápas z Night of Champions 2012, kde Daniel Bryan a Kane vyhráli tag team tituly. No spíš Daniel Bryan vyhrál svůj první tag team titul. No. Dneska to máme další ikonický zápas z jeho kariéry, a to zápas proti Randymu Ortonovi z 24. června júna 2013. A jde o Street Fight match, jo. Jak bych to řekl? Zhruba za měsíc a pár dní, jakoby od tohle dne, myslím tím od toho 24., tak měl na Briana čekat jeden velký moment, ale to až příště, protože já se vsadím, že další zápas po tomhle, tak bude zrovna ten, o kterým jsem se teď zmínil. Ale teď už k tomuhle zápasu. Jdeme na to. Jaký Randy More? Jo. Jo takhle, aha. Strike, jo, že na ní máme takhle zaútočit třikrát, když je v rohu. Ne, jen tak to nebude. Tak, ten byl třetí. No, tak čtvrtý, no, když už se chce Brian předvíst, tak proč ne? Zraňte, nebo spíš unavte Randy Ortona. Jo, mimo ring. Dobře, mimo ring. Musíme outside. Outside je mimo. Tak já mizím. Klidu. To je ono, skanujte, yes. Tak tomu, tomu hezky dalo damage. Bom, a je to. Co dál, jaký je úkol? Směr barikády, jakože ho tam máme prostě hodit. Tak asi na jiné barikády, že? Pojď píš, ještě, to je ono. A rychle, co teď mám udělat, co? Zranit to, zase oslabit, nebo zranit, to je prostě fuk v ringu. Tak jo, vrátím se zpátky do ringu. Dáme si trošičku toho momentíčka, ještě jednou. Tak. A jeden loket, ne? Kopanec. Ale on to vykryl výborně. To prčí, on to zase vykryl. Ne. Dobrý. Jsem mu dal signature. Tak to mě mrzí. Ale moc mu to neubralo. To prčic. Co? Jak je to možný? No tak. Čím novější verze hry, tak tím chytřejší je ta hra. Jo, tak těžký kalibr. Prčic. Co? No, stane se. Tak jo, takže mám moci přivolit stoleček, dobře. Ale Brian, nevstaň! Au! Au! Nekopej do mě a zvedni mě! Ergot! Aha, tak určitě. Oh, Nelson applied. Oh, Dragon Suplex.
Jo. I wonder if Brian's going to be able to stay sane with so many agitating factors in play in that match. I think Daniel Bryan will thrive. To asi nebylo ono, co? Fajn. Tak to chce jinej stůl, no. Neboj se, Randy, už to chystám. This rivalry between Daniel Bryan and Randy Orton has been simmering for weeks and must have finally been split during this street fight. Bryan has been determined to show he can beat Orton. Last week on Raw, Randy Orton via a ref stoppage when Bryan injured his arm. Bryan got a count-out win 4 days later on SmackDown, but he wants to defend his win over the Viper here tonight. Tak, hezky, pojď. Tím směrem. We thought it would be settled in tonight's opening match, but they broke. Já jsem mu mohl dát finisher. Well, you won't see a count out DQ or... Oh my goodness. Oh boy, he is rolling. Tak počkat, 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 počkat. Tady mi něco nesedí. Aha. Když jste, jo, venku. Jasně, jasně, ale... Ergot? Víc jsem ho už dvakrát prohodil tím. Tady mi píšou... Prostě prohodit ho... stolem v ringu. Tak to je divný. Tak to nechápu, jak to. Jestli se mi to teď nepovede znovu, tak to tady střinu a prostě se budu muset podívat na net. Třetí pokus. V Roaringu to nepomohlo, ani když jsem prostě... Počkej. Jo, tak už je zapálit, jo, tak jsi jen gurmán. Last week, Team Hell No and Orton finally beat the Shield, and in 3 weeks, they'll be fighting each other for money in the bank. Fuck, I'm very quick. Yeah, yeah. And now one more time. Protože nemám finisher, tak ho musím skopat. A prá. Ono se to prostě nepoučí, já jsem chtěl zvednout, ne kopnout. Table finisher. Oh, German suplex. Hezky. A přesto velký kulový. Takže to tady střídám a vrátím se k vám, až zjistím, jak to mám sakra udělat. Tak jsem na to přišel. Takže... Co to má udělat Memoring? Když už tak tam aspoň napíšu outside, jo. Počkej. A taková škoda. Mohl tam ho prostě hodit nějakým špatně. Tak, to je ono. Prosím tě, prosím. Děkuji. Nic víc jsem si nepřál. Kendostick, 10krát ho praštit v ringu tou tyčkou. Dobře. Akorát by to chtělo, aby se tady pán zvedl a zbudil se. Ano? Tak, Randy? Vážně? Pak musel udělat? Ty si prostě nedáš říct, že jo? Zůstaň na místě, seber tu tyč. Raz, dva, tři, čtyři, pět.
5, 6, 7, 8, 9, ne, 9, a tak to bylo 10. Pak to jsem nevykryl, výborně. Frank Terendio v ringu. A já mám minuska! God damn it, a jde to strašně pomalu, jdu. Jo, tak jako mohu se přidat, dobře. Dělej, zvedni se! Ne, teď ne, když mám minuska. Oj, když. Kam se schystal Randy? To bychom nebyli kamarádi. Když chceš damage, tak máš damage. Bom. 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 A je to. Co teď? Jest lock. Dobrý je, že máme záloze aspoň dva. Výborně. Katcenka, pozor. Au. Jau. Tak to bude bolet. A do prčic. Škoda. Dej mu! Jen mu dej! Jen mu nalož a pořádně! To prčic! Nemám... finisher, teď tam mám pitomej signature. Se budu muset trošičku posunout. Teď jak se zase dělá OMG moment, jo, už vím. Teď se mi to tam objevilo. Jak to? Já byl dřív! Já byl první! Je první ten jeden! Tak vstaň! Teď vstaň! Když tam máš mínus, no pojď! Jen se to neboj! Uhni, zebro! Aha, pozor! Teď to bude těsný. No, tak on to vykryl, co? Prčic. No, tak znovu, super. Jsem přesně chtěl vědět. A půjdu trošičku dál. A znovu. A teď mě už neštve, ale. Jo! A je to doma.
Akorát mi vadí, že tam hraje ta hudba do prčic, hlavně, že jsem ji vypínal. A bacha. Orton offering a sign of respect. That's what you love to see. Two great superstars, two great warriors displaying their mutual respect for each other. No. Takže to by bylo, ale Raw 13, 14, Randy Orton 13, Bryan 13, hezký. Ještě něco? Ne. Taková škoda. Jo. Teď přemýšlím, jo. Teď bych vám mohl prozradit, co nás bude příště čekat. Příště nás bude čekat pravděpodobně zápas na SummerSlamu 2013, a to proti Johnu Cenovi o WWE Championship. O, ano. A na to se fakt těšte, protože pokud jste neviděli, jak ve skutečnosti ten zápas dopadl, tak si počkejte na zítřejší epizodu, protože budete koukat. No nic, tohle bude všechno. A vpravo nahoře máte kartu, která vás nasměruje do playlistu této série, kde najdete všechny předchozí epizody a také unboxing mé Steelbook edice. Jinak mě nedále sledujte na Facebooku, Twitteru, Instagramu a YouTube. Odkazy na ně máte v popisku videa a pokud se vám tato díl líbil, dejte like, odběr a sdílení. Tohle bude z mojí strany prostě všechno a uvidíme se u dalších videí, tak zatím čus.